Jako samozřejmě potom, když už nám chybí zhubnout ještě další třeba 3 kila už no. jenom, tak potom už to jde po kilu, jo, že už... Pomalejš. A ten začátek jde rychle. No dobře, ale tak na druhou stranu zase na ten závod musíte být v co nejlepší kondici, že jo? Takže pak celou noc pijete. No právě proto oni zavedli, že to vážení máme jakoby večer. Abyste celou ještě 2 roky zpátky, tak jsme měli vážení ráno. Aha. Jsme třeba o 6 stávali, šli jsme na vážení a v 8 už jsme jeli do haly a připravovali jsme se a měli jsme ty závody. A to bylo hrozně vidět jakoby potom na těch lidech, že byli vyřízený z toho hubnutí a na týžděnce už nepředvedli to, co by měli. No to chápu celkem, no. To už má za sebou takovou no. hrůzu. Tak tam na týžděnce no. nemůže nic vyvádět. No a vy jste asi první, kdo má zlatou v judu, ne? U nás. Že? Jsem, no. Byl jeden bronz vlastně, jeden Vladimír bronz, Kocman ne? v Moskvě no. a od té doby byly ještě nějaký 5. místa, ale medaile byla. A v Jihlavě to je asi úplně první olympijská medaile, ne? Myslím si, že zlatá asi jo. No zlatá Tutově. Jo. Jihlava byla známá tím, že je bez zlatých úplně, ale jo. Asi olympijská, ne? Já právě vůbec nevím, nebo nespomínám si na to, kdo by tam byl poslední. Ani jsem se o to jako nezajímal nějak úplně. No proč, tak si to takhle vyhrajete krásně, že jo? Ale no a přivítání bylo velkolepý doma. Jo, to bylo hrozně super, vlastně to bylo týden potom, co jsem přiletěl z Ria, tak bylo naplánované přivítání v Jihlavě. No. A to mě hrozně překvapilo, protože byl úplně narvaný na náměstí a teď všichni ty lidi, teď jsem viděl ještě na nich ty úsměvy a řvali tam moje jméno, tak to bylo nádherné. No tak pokud se vám povede zlatá olympijská, tak tohle můžete zažít. No ale tak samozřejmě, jako jsem to nečekal, nebo jako čekal jsem, že prostě přijde pár lidí, 100, jako 200, 500, 500 čau, lidí. Ale tam fakt bylo narvaný úplně celý to náměstí. No ne, a... tak máme 2 zlatý, že a jedna je vaše. No a druhá věc je, tak všichni víme, co to je vyhrát zlatou olympijskou medaili, protože je to závod, takže se může stát cokoliv, ale no tak mně to přišlo právě krásný, že vás i doma tak krásně přivítali. Doma teda, myslím, paní asi taky, že jo? Jo, to mě přivítali, pěkně. No. Jsem řekl paní, tak jste hned začal dělat takhle, ona je tady. Ona říká, že prý jste hrozně hodnej manžel, jo? Tak já doufám. No tak má to říká do novin, no, takže tam nebude říkat pravdu, ale jako, že jste takovej i rád koupete děti a tak. Jo, opravdu, jo? No. Prosím. A co vás koupání, na tom koupání jako? Máme domluvený, že to dělám jenom já, takže vždycky v 7 hodin večer musím být doma a vykoupat. A samozřejmě, to... když byla olympiáda, tak koupala manželka. No. Jo, to jste tam byl 7 večer nervózní. Tak jste si aspoň šplouchal ruce na prázdno. Ale ne, a co vás na tom tak baví, jako to miminko nebo to? A tak já jakoby celkově jsem vždycky si jakoby rád hrál jakoby s dětma a vždycky mě to jakoby bavilo, protože no když jo, jsem byl ještě to... v Jihlavě, tak jsem vlastně vyrůstal s malým bratránkem, do kterého jsem se ne úplně staral, ale prostě taky jsem dělal tyhle ty věci, takže jsem jakoby k tomu měl blízko. No a teď si to užívám, no teď už to je na ostro. No. Zkusit to v té vyšší váhové kategorii. A... No a myslíte, že se tam vaše šance jsou stejný, nebo větší, nebo menší? Tak já už jsem vlastně 3x startoval v téhle ty váhové kategorii a vždycky se mi podařilo vyhrát. Samozřejmě tam chyběl ten Francouz, který už vlastně 6 let neprohrál. A vidím to jakoby takovou další výzvu utkat se s ním a zkusit tam. No. Sice vím, že ty šance na něho jsou fakt malinkatý, ale... A čím to je, že on tak vyhrává? Tak já si myslím, že to je hlavně tím, že ty lidi už na ten zápas přicházejí s tím, že prohráli a že z něho mají jakoby tak velký respekt, že už prohrál předtím, než... Tak to zas ne, ale... Jako ta psychika tam hraje takovou roli? Tak on ještě do toho startuje fakt na 2, maximálně 3 turnajích jakoby za celý rok. Takže vždycky, když přijede prostě na ten turnaj, tak tam je tak 100% připravený, že... Jo, on je taky. Že jim nedá ani šanci, no. Jo. A jak se to projevuje, jako že hned jsou na zemi, nebo co? A to ne, tak ono samozřejmě teďko na té olympiádě, tak tam měl hodně jakoby taktický ty souboje, protože samozřejmě taky nechtěl prohrát a takže úplně do chvatu se taky tolik nehnal, ale jinak na každých těch ostatních závodech, tak to docela čistí rychle, že
ty soupeře fakt zahodit třeba do minuty. To je hnusný, ne? Tak je, celý rok připravujete, pak tam přijdete a za minutu jdete domů. Jako hlavně je blbý třeba, když člověk letí na druhou stranu zeměkoule, přijde na žijenku a za půl minuty ulítne a může zase letět zpátky. No. Tak to je. No, úplně to vidím před očima. No. No. To je hrozný. Ale ještě, jak ono se to říká správně, když dosáhnete toho bodu, jak se tomu říká? Ipon. No a já jsem někde četl, že rozhodčího pak odvolali, nebo co? Tak ono se to může stát, že když hodíte a nehodíte úplně čistý záda, tak rozhodčí třeba dá ipon a potom jakoby má ještě kamery, kde jo, jsou video to, rozhodčí jo. A podívají se a řeknou, to nebyl ipon, dejte jenom bazary třeba. To je jenom bazary, jo. No, takže ten zápas jakoby pokračuje dál. No a to taktický je, to se tam se hodnotí ta aktivita, že jo? A co ještě? Pokusy o něco? Tak takticky... No ne, tak, jako když se tam budete celou dobu strkat a nikdo nikoho nehodí, jak říkáme, že jo? Tak já nevím, tak třeba tak takticky jde vyhrát tak, že se člověk nežene úplně do těch chvatů, ale snaží se být v tom zápase aktivnější, že se prostě jakoby pere přes ten úchop. Občas ho kopnu, přesně tak. A neleze úplně do těch chvatů, aby ho ten soupeř nevokontroloval, ale je v tom zápase jakoby aktivnější. Ten druhý vlastně soupeř je trestaný a... A tím to můžu vyhrát. No, ale jako ono to není tak jednoduché. Ono jsem to řekl teď jednoduše, aby... No dobře, ale je to pochopili. Řešení, no. Je to řešení. Jako nejít do těch hlatů, ale jenom tak jako okopávačky a aktivně ho tak jako ze všech stran. Jde to, no, ale... A vám to taky dělají? Že jako se snaží vás třeba unavit nebo něco takového? Tak ono to taky jako úplně není jednoduchý, no... Ono u mě tam to je ještě, já to mám jakoby všechny ty zápasy založený na tom, že vždycky jakoby ze začátku se snažím unavit já je, a když jsou lehce unavený, tak ještě o to přidám a že jsem jakoby fyzicky na tom líp než oni, ale jakoby silově jsou zase na tom třeba líp oni. A teď upřímně, že tam se hrálo to roli, to odření, to. Co? No tam jste vstala, bylo určitě vidět. To udělalo. Co? Svoje, určitě. Co? No. No tam vstal úplně jiný krypálek, to bylo vidět, ale... Tak já jsem v tu chvíli, když jsem vlastně byl na zemi, tak jsem fakt myslel, že mi vypadaly zuby, protože to byla taková rána, teď se mi spustila krev ještě z toho. No. A teď jsem si šahal, jestli tam vůbec ty zuby mám, ale naštěstí jakoby to bylo v pohodě, takže jsem hned naskočil. No ale namotivuje to ještě, ne? Tak naštve to určitě toho člověka. No, ne, to bylo vidět, jste šel jak buldozer. A když to bylo hned vyřízený potom? No, tak ono to už nebylo moc času, ono zase musel do té minuty. No ale dovolil si hodně a hned to šlo, no. Takže vy byste možná mohl zvažovat, že byste si vždycky takhle jako nechal trošku vyprovokovat. A nebo si dát sám. A nebo se tak jako přišťouchnout, ale znáte to, to nikdy není ten opravdový vztek. No a teď máte volno do kdy? No myslel jsem, že hned po olympiádě budu mít volno, ale tím, že se mi to podařilo vyhrát, tak musíte úplně trošku nemám. Oslavovat, no, ale myslím sportovně. No to ne oslavovat, ale musím se účastnit různých těch akcí a teďkom toho jakoby je docela dost, ale máme už naplánovaný koncem října dovolenou, takže bych si chtěl dát dovolenou. Samozřejmě už jsem začal jakoby cvičit, ale jenom v posilovně. Od Jura si chci dát delší dobu pauzu a... No, ale stejně je to zajímavý a druhá věc je, že ta slovenská tradice je taková silná, ty slovenské kapely. Jako to nejste jenom, vy mají tradici a lidi na ně pořád chodí a mají to rádi, i na zpěváky. Mají geny na to, dobré, lebo tam jsou premiešané ty národy tak, že je to trošku ináč, jak v Čechách. V Čechách je to viacej toho německého genu a ta muzika je taká tyča, polka. A na Slovensku je to zložité, aj s Ruskou, aj so Severskou, aj s Maďarskou. Prostě je to zamotané, ano. Jo, já myslím, že Slováci si i víc zpívají. Já si moc nespívám, teda pravdu povedat. No vy ne, ale tak když zpíváte profesionálně. Já zpívám na koncertov, ale až ne. Ne, ale myslím celkově, že Slováci jsou takový zpěvnější. Ano, Slováci zpívají velmi hodně v noci vždycky v hotelu slyším, jak si zpívají. A krásně zpívají. A zpívají dobře většinou, nebo jsou takový muzikální. A asi víc než Češi myslíte? Asi jo. Čech mají... to muzikant, to je pravda, ale... No to se říká. Ale Češi jsou taky tuča, prostě. A co jste to slyšel, tohleto tuča?
Jste byl na nějakým technu někde, nebo? Ne. Jsem v životě neslyšel, že Češi dělají tuča, tuča, tuča. Ne. Jo, a co je třeba tuča, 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 tuča? No tak, co já vím, polka zrychlená. No a z těch moderních, co je takový typický český tuča, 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 tuča? Tak Michal David. Michal David je tuča, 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 tuča. Jo? No. Jo? Michal David je tuča, tuča. No, ale ne, je výborný on, jakože muzika, výborná, všecko, ale že prostě v té slovenské muzike je viacej fantazie. Hmm. U vás kapele, vy jako zpěvák, máte hlavní slovo? U nás je všechno demokraticky radené hlasováním. Že jo, to jsem někde čet, že vy všechno hlasujete. Všechno řešíme anonymním hlasováním, takže neexistuje. Říkáte vy teda. Jo. Ne, je to tak, jo? Ano, ano, jasně, 100%. My, když vyberáme pesničky na platňu, tak každý donese to, čo myslí, co že myslí, by sme mohli hrať. No a potom sa rozdajú listočky a hlasuje sa, čo sa z toho bude hrať. Vy si fakt dáte listočky? A nikto, áno, a nikto nevie, kto za koho hlasoval a jak, takže sa nedá podvádzať. A proste, jak to vyjde, tak to ja to potom hráme. No, na ty listečky to napíšete? Ne, ne. Ne, ano, ne, jo. To je, se hlasuje listečkem pro tu písničku, pro tu ano. Písničku. Ano. Pro tu. A kontroluje někdo počty těch papírků? No, jasne. Jo. Veľmi, veľmi, veľmi pozorne. Jo. Lebo sme traja. A nemáte pak takový, že se dohadujete, že ne, víte, ne, kdo, ne, co? Ne, to ne, to ne, to ne. Neexistuje. To a to tak děláte neexistuje. Celou dobu? Celou dobu, 40 rokov. Vy 40 roků takhle hlasujete? Ano. Totálna spravodlivosť. No to je skoro k neuvěření. Je, ale preto aj spolu stále hráme. A na druhou stranu, což chápu, jste zmiňoval, že pak, když skončí práce, takže už se spolu moc... Sa rozjdeme a nič spolu nemáme. Abyste si taky odpočali. A... aby bola psychohygienická rovnováha, aby to prostě... My spolupracujeme dobre a veľa, ale keď nerobíme muziku, tak každý od seba. Každý od sebe, každý si žije po svým soukromně a pak se zase... Jdete. Ne, tak ale vy moderujete Top Star, že jo? Já nevím, proč se tomu říká moderujete, když vy tam řeknete vždycky dvě, tři věty, tak... Tak samozřejmě je k tomu nějaký scénář, kterého bych se měla držet, ale no. Uvedu reportáž a... No, uvedu reportáž, no. Z té reportáže je zřejmé, o co jde? Z té reportáže? No ano. No? No ne, ale nebo ne, vy, jako já, viděl no. Jste vůbec někdy Top Star magazín? Já jsem se právě na něj včera podíval. Jo, jste se připravil. Ještě se s toho dávám dohromady, ale... A co vás tak zaskočilo? Nezaskočilo úplně všechno, já jsem to nikdy neviděl, ale... Dobře. To nevadí, to je můj problém. Ne, ale vy třeba řeknete, také nemůžete být v létě bez sportu, já tedy v žádném případě, stejně tak jako po Rajchovi. Ona to je reportáž, jak po Rajchovi jezdí na kole. Ano, je tam no. Část o mně, ale je to samozřejmě kladené na tu reportáž. Ale já tam o sobě řeknu informaci. Což no, je pravda, to, co jste teď řekl. Že nemůžete být v létě bez sportu. Já sportuju ráda. No, to obejdu se bez něj, samozřejmě. Ale to ale tady všichni čtyři sportujeme. No. Některý za to bude metály, teda dokonce. Ale ne, ale že vlastně to není tak těžký, tak to uvedete a pak je ta reportáž. Ano. Po té reportáži zase uvedete nějakou další, ještě to je ve scénáři, ne? Ano. Takže se to většinou naučíte. Ano, jsou tam částečné improvizace, ale musíme se víceméně držet scénáře. Patrně jako. No jak improvizace? Vy jste řekl, že jste viděl včera jeden jediný díl, ale no. Je jich tam víc, protože většinou tam jsou... scény, které asi scénáře neurčují. Tak kdybyste to viděl, tak víte, o čem mluvím. Jo, vy se budete ještě tvářit, že to je jako povinná četba nebo něco? Já ne. Ne, já se tím víceméně držím, ale to je tak všechno. Máme prostor improvizace. Máte prostor pro improvizaci. No. Ale tak to je přece přirozená součást mladé ženy, když je půvabná, to jste vy, tak je to součást toho jejího image a fotí se a... Je to lepší, než kdyby říkali, ty fotit nemůžeš, moderovat nemůžeš. Jak pro koho? No a tak co si od toho moderování slibujete? Já jsem si slibovala, než ne, jsem co šla... si slibujete? Co jste si slibovala, dobře, už je pryč, ale... Konkrétní. To v první řadě bych si přála, aby mi to vydrželo, ale všichni víme, že životnost moderátora je nějaká. Nevím, jestli tam budu měsíc, dva, půl roku, rok. Ale do budoucna já jsem už v mládí
si přála být v médiích. Jo? A tímhle tím se mi to vyplnilo. A vy jste si jako malá přála být v médiích? Jako a měla jste už určený v jakých? Nebo by vám stačilo rádio třeba? Taky, to jsou taky média. Jo? Ale mě vždycky bavilo samozřejmě jako malou holku modelky, sledovat, co se ve světě děje. A v tom jsem i vyrůstala, sledovala jsem to, sledovala jsem i předešlé moderátorky Top Star magazínu. Takže od jak živa? Vlastně v tom jste měla přehled? Ano. Čili vlastně v tom se vám trošku splnil sen, že zrovna v tom Top Star magazínu? Ano, byl to částečně můj sen, samozřejmě. Takže no. Když jsem se dozvěděla o nabídce pro Top Star magazín, tak napřed jsem teda byla v šoku, že se mi tomu nechtělo věřit. Ale jako čemu, že vám nabídli, abyste to moderovala? Ano, jo? Tak nevěřila jsem tomu, ale je to tak a jako jsem za to vděčná. No ale řekněte mi, vás tam někdo pak, jako když jste přišla takhle úplně od nikud, že jo, tak vás někdo školil nějak, nebo učil něco, nebo vás zkoušel? Já jsem postupovala různé lektorky, mluvení a podobně, abych samozřejmě před tu kameru byla nějakým způsobem připravená. Zpočátku teda byla strašná tréma, přetrvávala dlouho, a dnes už, troufám si říct, že upadává, je vždycky, teda tady je hrozně velká tréma, ale já doufám, že to bude čím dál tím lepší. Doufám. No ne, ale ona jedna věc je, že to je v tomhle pořadu, když budete dělat jiný pořad, tak tam to bude úplně jiný, že jo? Záleží, jaký pořad. No tak nejsou všechny pořady Top Star. Ano. Tak když to bude třeba jiný pořad, nějaký. Například? Ze zdravotnického prostředí. Ano. Tak když by mi někdo, asi mě, těžko dá někdo nabídku ze zdravotnického prostředí. Proč? Já bych vám to dal hned. A nějaký obor? No obor, každý ty reportáže tady, nemocnice, léčení lidí a takový. Asi takhle nikdo nevidíme v nějakých medicínách dívku, jako jsem já. Jak to? A kde třeba? Kdo moderuje? Sestřičky. No to ano. No. Z Kramarou. Prosím? Sestřičky z Kramarou. Jo, sestřičky z Kramarou. No. Vidíte to? Ne to, ne, ale jako vy máte pocit, že teda někam patříte, někam ne. Motoristický magazín byste mohla dělat? Tak to ne. Jak to? Motoristické, to se netroufám. Jak to? No, tak dneska je mladá holka symbol toho druhého, co sedí na motorce, nebo je... Ale taky o tom něco musí vědět, jako žena a motor, já nevím, já o tom moc nevím teda, abych řekl. No a čili Top Star je výhodný, že nemusíte vědět nic? Já vím okruh toho showbiznisu a... A vy víte okruh showbiznisu? Tak musím a samozřejmě od každého něco vědět. Jo, a co víte o mně? No, to bych si tady mohla vyjmenovat. No, tak dělejte, no. Schválně, co víte o mně. Tady ne, tady jste vy, ten, co pokládá otázky mě. Ne, ale tak mě zajímá, co tak o mě víte teda. Nebo jak říkáte, tak jestli vám je to nepříjemný, tak o někom jiným. Především, že vy máte přirozený respekt, což si myslím, že potvrdí každý. To víte vy, abyste tu poprvé teďko. O tom všichni, no. Tady jo. No tak to nemůžete vědět, to jste slyšela. Viděla, slyšela, ano, ale i to zažívám teď. No teď to poprvé zažíváte. Ano. A musíte dávat pozor na to, co slyšíte, protože to nemusí být vždycky pravda. Ne, ne, ale že máte tohle, no ale tak časem byste měla být i v té reportáži, ne? Když bych byla reportérka, nebo myslíte, že bych byla reportáž o mně, nebo já jako reportérka? Ne, ne, vy jako reportérka. Já nejsem reportérka. No ale tak to moderování je kratoučký takový, jsou vždycky dvě věty. No pokud budu mít možnost být i reportérka, tak její ráda přijmu. A uděláme rozhovor potom. Do magazínu. Jako do Top Staru? Ano, do Top Star magazínu, ano. No tak zatím do jiného magazínu to dělat nemůžete, že jo, ale jako nic proti Top Staru, ale já ty magazíny, není to tak moje, jako. To chápu. No. Vy jste chlap a já předpokládám, že moc chlapů na bulvární pořady nekouká. Myslíte? To ale já myslím, že to není ani problém v tom na bulvár pořady, ale tak on je problém, to je čas, který tomu dáte a proč, jo, co z toho. A je to taková tlachárnička jenom. Ale mě baví. Za týden, ne, já to neříkám, já říkám o tom pořadu, že jako, co s tím, je to škoda času trošku, ne? Zdorem no, uvádíme tam pravdivé informace. No, já vím, že jsou tam schované pravdivé informace, ale to musí být fajnšmekr, co je najde. Ale
já nemám problém s Top Starem, to já chápu, to je regulérní soft bulvár ještě, to je ještě soft bulvár, jako jemnej takovej. To je tradiční televizní žánr, ale zase, že bych se tam chodil zpovídat, nebo jak jsem viděl já, ono to pak mnou otřese, když vidím některé ty reportáže. A proč? No, protože jsem citlivý člověk. No to já taky. Já samozřejmě jsem citlivý člověk, ale vy jste se zatvářel tak, jako kdybyste mi to nevěřil. Ne, ale vy těsně před tou reportáží řeknete právě něco takového a pak začne ta reportáž a když to skončí, tak vy už zase máte výbornou náladu, takže člověk si vás spojí s tím, že zase nejste tak citlivá třeba. No, protože se vždycky snažím naladit diváka do té atmosféry, jaká bude ta reportáž, takže když je prostě reportáž smutná, tak hoď si tam přece nebudu smát pak. No, ale vy právě mně to přišlo, že i vesele uvedete smutnou reportáž. No to doufám, že ne, že se nestalo. No dost vesele to na mě působilo. Jo. Tak já zmírním. A on je taky vidět, on je to trošku připravený, že jo? Vy tam máte toho kolegu a teď spolu vedete takový jako ano. rozhovor, ale on je to připravený rozhovor, tak on je to trošku zná. Většinou ano. No, tak si tady Jarunko nalijeme a teď je vidět, že se to už párkrát nalejvalo. Ale to jsou ty případy. No. Je tam dokonce ano. někdy na cintáno vedle. Ale to jsou ty případy improvizace. Opravdu někdy je to předurčený a jindy ne. A od té doby, co je tam kolega Petr Wagner, tak opravdu ze 70% tam improvizujeme. Teda snažíme se o to. No ale počkejte, co improvizujete? Ty dvě věty, jak se o tom bavíme? Například máme ve scénáři uvést... No tak vy máte napsáno jenom, co máte uvést. Ano. No tak to jo. Když to bude třeba smutný, tak to nějak uveďte, ale máme prostor jakýkoliv. No a teďko vy to uděláte a tam je režisér. Ano. A ten vám třeba řekne k tomu připomínky? Ano. Že řekne, Evo, to je potřeba tomu dát šťávu. Taky, může se to samozřejmě stát. Řekne nám místo, odkud kam máme jít a v podstatě, když mu vyhovuje náš nápad, tak ho nechá, když ne, tak samozřejmě zasáhne. No a taky mu to někdy nevyhovuje, jak se to točí znova, ne? To ano. No a kolikrát třeba? To. No já vím. Jak kdy, opravdu jak kdy. Tak sám to znáte, vy teda tady jako jedete pořád v kuse. Ne, ale tak tohle je podobný při filmování, že jo, tak to tak je vždycky, ale jsou režiséři, kteří rádi to opakujou. Je tam takovej? Samozřejmě někdy je na první dobrou a jindy můžeme jít i víckrát. Ale ještě mi řekněte, no a vy studujete něco? Studuju Vyšší odbornou školu Michael. Vyšší odbornou školu Michael? Michael. On se jmenuje Michael, ta škola? Ano, jmenuje se Michael. Ježiš, mám vysokou školu Jiřka. Produkci. Produkci? A proč studujete produkci? Protože já jsem střední školu studovala multimediální a propagační tvorbu, tak jsem chtěla v tom oboru pokračovat. No ale produkce není... Souvisí tady to nemáme? Opět s těma médiama a je to strašně širokospektrý obor, ty média. No je, no ale tak vy chcete moderovat a studujete produkci. A to není, jako to je špatný. No bude, na co budete produkovat, když chcete moderovat, tak moderujte. Ale my máme samozřejmě předměty, jako je fotografie, jsou programy, scénaristika, takže... No to na moderování nic toho nepotřebujete. Ale jo, tak přece nějaký scénář mám, tak aspoň něco k tomu můžu vědět, učíme se o kamerách a podobně. No co s tím jako moderátorka s kamerou budete dělat? Tak nějaké ty základy... Jakože se budete sama doma točit a... To ne. Pak si to zhodnotíte a dáte si známku, nebo... A tady to nikdo neučí, jako? Prosím. Tady to nikdo neučí moderování? Určitě jsou školy na moderování, ale když mě oslovili, já jsem předtím pracovala, nebo respektive jsem předtím měla svůj pořad v jiné televizi a z té mi přišla nabídka z Primy do jiné televize na moderování. Ano. A bez ohledu asi na to, aniž bych měla nějaké moderátorské zkušenosti. Ne, to já se na to neptám, já jenom říkám, že když chcete dělat tenhle obor, tak proč studovat produkci? A nebo jestli si říkáte, teď budu moderovat, ale jednou třeba budu. Ale v době, kdy jsem studovala tenhle ten obor, tak jsem nevěděla, jako, co budu dělat. Jestli budu scénáristka učit kameru, nebo jestli budu moderátorka, což jsem nepředpokládala, ale jsem za to ráda. No ale tak on ten vývoj, ten sledujete, ten trend světový, ona ta televize jako taky je v takový zvláštní pozici, jako všechny média. Oni se ty média vyvíjejí trošku, že jo, v rámci té technické revoluce. Počítáte s tím? Počítám s tím samozřejmě. Jo, jak se to projevuje? Že to sleduju. Jo, čili koukáte na to a...
Člověk musí být v obraze, když to sám znáte. Vy tady máte kolikrát i lidi, který nemusí show business znát, nebo nemusíte ani vyznat, a určitě si o nich něco musíte zjistit, než se vám tady posadí do křesla. No, ale já myslím tu technologii, že dneska si můžete udělat svůj pořad na webu, když budete chtít. Eva Perkausová uvádí. Tak na to se netroufám. Ne? Zatím ne, to mě ani nenapadlo. No, jak dlouho to teď děláte? Rok. Rok. Už celý? Od září minulého roku, takže rok. Takže teďko slavíme rok. No, budeme slavit rok. Tak jsem v podstatě sem přišla oslavit. No, tak to je krásný, ne? No, já doufám. A co říkáte tomu, jak se v komerční televizi sleduje sledovanost? Tak co na to mám říct? V každé televizi se sleduje sledovanost. V každý nemusí. Každá televize navzájem a porovnávají pořadí. Ne, ale jestli to nějak prožíváte vy, myslím, jestli to sledujete. Tak životnost pořadu závisí na sledovanosti, takže ano. No, jestli musím. Vy se sama na to díváte, studujete křivku. Jo, studuju. Jo. Musím přiznat, že ano, že od určité chvíle, kdy jsem zjistila, na kterém portálu můžu najít sledovanost, tak vždycky. Po každém vysílání nějakého pořadu se podívám. Opravdu? Ne, já jsem nic neřekl. Se tak culíte, že ne, vy jste z toho bulváru tak nedůvěřivý, hele, že já jsem se jenom usmíval, ale dva. Já jsem zahlídla šéfovou a takhle na mě teď ukazovala. Šéfová. No. A nebo to bylo na vás možná, já nevím. Ne, ale tak, že jo, člověk se na to pak dívá, kouká se na křivku, jak oni odešli nebo kam šli a takový, tak patří to k tomu oboru, no. Tak musím samozřejmě mít přehled o tom pořadu, nebo respektive i o všech pořadech. No, máte o všech. A máte nějaký sen takový, jako co je taková předloha, co byste chtěli dělat, myslím, i ze světových televizí? Já bych se chtěla věnovat i nadále jako moderátorství. No, ale čehokoliv teda? To, co mi půjde, když budu v pořád studovat produkce, tak třeba ne, si mě všimne no, nějaká, tak dejme tomu i reklamní agentura, cokoliv, kdekoliv. Já opravdu cokoliv, nevím. Kdekoliv? Byste jsem mohla uvádět ty kartářky v noci. To snad ne. Teď vám Jaruna řekne, co s ledvinama. Jaruno. To bych vám asi nic nevyvěštila. Ne, vyvěštila, že byste ji uváděla jenom. Uváděla. Teďko volejte Jaruně, ona vám řekne. No. Jarunko, volá pán, má něco s ledvinama, tak mu řekni. Ne, neříkejte cokoliv, kdykoliv. No, kolik je vám teď let? 22. Tak teďko to musíte rozhodnout právě. Já bych chtěla zůstat v tom oboru, ve kterém jsem. Jestli mě život posune někam dál, tak budu za to jedině ráda, ale já si teď nemůžu troufnout říct, co bych chtěla dělat nebo co bych mohla dělat. A proč byste si to nemohla troufnout? Tak člověk může dělat nebo chtít dělat cokoliv a no, přece. No, a není na to nic špatný, jo? No. No. Tak když no nedělejte, tady jako ono to ve vás doutná. Vy si jenom hrajete na tuhle tu falešnou českou skromnost, že jako to se neříká. Ne, já opravdu nemám představu, já jsem opravdu spokojená s prací, kterou mám. Nespochybňuji, ale určitě máte nějaký ideál. Tohle byl můj ideál. To se vám teda brzy splnil? A pak už žádnej nebude? Bude, ale já nevím, nikdo neví, co nám život přinese. Já vím, to není novinka. No. Na to, jak jste mladá, má ohromně starý některý kliše. Jako, nevíme, co nám život přinese. No, tak ale vám to nikdo neví, já vám to nemůžu tady povědět. To kdybych vám tady seděla a řekla, že chci být jednou prezidentka, tak no, to by nebylo dobrý. No, tak vidíte to. No, vidíte to. Tak to ne. To byl ten příklad, proto jsem radši byla ticho. No ale tak já nepředpokládal, že byste měla takhle blbý představy. No to ne, jak ale to byl. Vy jste fakt chtěla být prezidentka? Ne. No tak proč to říkáte? Mě moderátorství baví. U toho bych zůstala. No já vím, že vás baví. Já myslel jenom, jaký pořad nebo formát by byl váš sen. I ten váš třeba. Tohle? Tohle? No třeba ano. Jako taky by mě to bavilo. No to je zábavný. No, vidíte. To je velmi. To všechno bude jinak. To nepopírám. Ale určitě neměla moje práce dopad na můj vztah, to ne. Tak znáte to, chcete mít někdy klid, soustředit se na sebe, na práci, na okolí, ale já to neznám, že bych se chtěl soustředit na sebe. Ani si to neumím představit.
No my ženy to někdy potřebujeme, takovej mít ten svůj klid. Já vím, ale soustředit se na sebe, že jako budu sedět a... Tak jsem to nemyslela. No tak jak? No, nějakým způsobem o sebe dbát. Jestliže uvádím nějaký pořad, kde musím nějak vypadat, tak musím o ten zevnějšek nějak trošku... Počkejte, vám je 22, čili ten zevnějšek máte fungnovej zatím. Tak jestli už teď se na to chcete takhle soustředit, co budete dělat, až vám bude 40? To budete moct dělat jednou měsíčně teda jenom. Ne, práce v televizi obnáší i to, že máte určitý nános make-upu, no. Neustále vám tupírují vlasy, takže něco to obnáší a musím o to pečovat, aby prostě třeba nebyla plešatá. Čili vy teď už začínáte tuhle sebeúdržbu a nemůžete mít ani partnera, aby vás zdržoval od té sebeúdržby, kterou potřebujete, abyste mohla být v tom pořadu? No to ne, myslíte vážně? A viděla jste už někdy nějakou starší moderátorku? Ano. No vypadají dobře, ne? Vypadají. A myslíte, že ona celý dny se jenom dělá? To ne, to ne. Jako celou nocí masírujou a dovezou před kamerou a řekne dobrý večer. Uvidíte reportáž z plovárny. Ale já jsem se ptal, protože ten partner je ta opora. Měla by být. S ním právě máte vlasy, pleť, všechno. Tak když mám vlasy... A všichni říkají, ta holka jen září. Jako myslíte v té televizi jako vlasy, pleť, takhle upravenou nebo s tím televizi všude, partnerem? Prostě když jste šťastná s partnerem, tak je to na vás vidět. A nikdo nevypadá nikdy líp než šťastný. Já jsem teď bez partnera a doufám, že nevypadám jako, že bych byla nešťastná. No, nevypadáte, ale tady sama zmiňujete, že jste se rozešla s partnerem, abyste se mohla tupírovat dostatečně. Ne? Prostě to, ta láska mezi lidmi nějak odchází a u nás odešla, to je celý. Odešla, co on dělá? Proč vás to zajímá? Tak na co se mám zeptat? Podniká. Podniká? A myslel, jestli něco nehraje? Například? Fotbal, hokej. Ne. To... Jakože byste mě spojovala s hokejistama, s fotbalistama. Já bych vás nespojoval. Jo, dobře. Ne. Ale napadlo mě, že jsou to vaše oblíbené sporty. No, vyrůstala jsem s dvěma staršími bratry a ten fotbal, hokej a podobně, to tam pořád probíhalo. Takže asi nějakou zkušenost s tím možná mám. Jo. Ne, ale tak mě to jenom zajímalo, jak si... Co za typ muže vás přitahuje, víte? Já nemám konkrétní nějaký styl muže, který bych jako opravdu vyhledávala. Buď to tam je, nebo to tam není. No, to je normální. No. A teďko, co je to to? To, že někoho zahlídnete a všimnete si, řeknete, je, tak ten je pěkný, to je on, myslíte na ní a takhle to vznikne. Já to mám málo kdy, ale stalo se to a vždycky z toho byl vztah. Vždycky? No. U mě skoro nikdy teda, jako ve vašem věku. Jsem vždycky ji viděl a hned jsem na ní pomyslel, zapamatoval a nikdy z toho nebyl vztah teda. Ale to nevadí, no tak to máme. Tak já jsem tady, jak říká Jožo, já se to učím ještě. Jo. Já jsem tady na reparát, ale... No tak já si myslím, že vy byste se ještě nemusela soustředit sama na sebe, protože jste tak mladá. Že se můžete věnovat těm svým ideálům a měla byste nějaký mít, ne? Každý máme nějaký ideály, ale říkám, musím se soustředit na práci, na školu, na sebe, to musí každý přece, nebo ne? No musí, ale nejcennější je ten vztah, že? To ano. No a takový ty fámy? Například. O vás, o těch vztazích? Některé jsou větší, některé menší fámy. A jsou pravda některý? Z části ano. Znáte, části. Máte titulek, který tvrdí úplně něco jiného, potom je pod tím článek, který to nějak trošku objasní, ale nikdy to není 100% pravda. No a co vy, až budete dělat nějakou reportáž a budete tam mít nějaký tragický případ, budete taky taková? Jako bulvárně s vervou? Byla by to moje práce, takže asi bych musela. Protože by mě to živilo. To říkají pornoherečky taky. Je to práce jako každá jiná. Ale... A já vždycky říkám, není, každá je jiná.
Protože kdo dneska čte pozitivní článek, když vám vyjde nějaká tragédie, tak si to přečte každý. Ale mě nezajímá, co si přečte každý. Ale to je právě práce toho bulvárního novináře. Vy to znáte sám. Ale já vím, že musí přinášet i negativní informace, to je jasný. A co nebo zajímavý lidi, informace. A co lidi čtou radši podle vás? Ne, to nemusíte se mě ptát, to je jasný a prokázaný. No. No, ale to bychom časem mohli dělat dopravní nehody na zakázku. No, taky. No, ale já to nemusím dělat. Ano. To, že to lidi čtou, je taková věc a lidi mají takový půd, ale co já s tím mám být spojený? No, to nemusíte. No, vy nemusíte. Ale samozřejmě, třeba v mém případě, kdyby mě někdo vyfotil s ženou někde, tak se o tom... S ženou, budu se bavit na ulici, s ženou někdo to vyfotí a nikdo se o tom nikde nezmíní. Když mě vyfotí někdo s mužem, aniž bych ho třeba znala nějakým způsobem, tak už je z toho vztah. Ano. Já jsem to tak měla, že mě někdo vyfotil prostě s mým letitým známým kamarádem, mimochodem taky u vás byl jako host, a už z toho byl vztah. No to je ještě dobrý, to takže... pak vyjde článek, že z toho okradla třeba. No to je pravda, to je ještě dobrý. Ale já to takhle mám opravdu pořád, jsou prostě... No tak nedělá vám to problém tu práci dělat, říkáte, bude to moje práce, tak to budu dělat. To jsou samozřejmě i ty negativa u toho, ale musím s tím být smířená, prostě to tak je a bude. Tak v tom se lišíme.